Pavle, dneska jsme na koncertě akčtu CDčka Kamily Nývltové. Budete přímo k motrem, nebo čtyři k tenoři budou přímo k motři? Já myslím, že ne, teda aspoň o tom nevím, ale budeme tady zpívat Kamile jednu písničku jako takový dárek. A o čtyřech tenorech je teďka všude hodně slyšet. Jak to máte s koncertama? Máte to hodně nabitý? Koncerty nám začínají za pár dnů, vlastně vánoční turné, který pojedeme a jsou eh, skoro všechny, ne-li už úplně všechny v tuto dobu, naprosto vyprodané, z toho máme radost, ale teda bude to docela maraton, protože koncertujeme takřka denně až do štědrého dne. No, a jste vlastně parta čtyř chlapů. Vídáte se takhle, jako i třeba e, mimo práci, jako že byste si spolu prostě zašli někam na pivo. Kluci mě udělali, e, připravili si pro mě takový krásný překvapení, m, když e, jsem teď slavil ty kulatiny, těch 37. Tak e, m, pronajali e, na slapech chalupu a tam jsme si udělali jenom. E, my čtyři tenoři a náš producent Enis Sidovský jsme si udělali takovou chlapskou jízdu. Uh, Úžasný mejdán, kluci hráli karbán, něco se popilo, já jsem udělal uh, nějaký ragu, udělali jsme si oheň, opekli jsme si bursty a prostě jsme si to užili a byli jsme spokojení. No a jste taková ta parta, co když si vypije, tak si potom zpívá? Jo, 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 to my, to my si zpíváme, protože máme zpívání rádi. Uh, ale je to hrozně fajn, protože já myslím, že uh, ten Úspěch té naší formace není jenom samozřejmě o repertoáru a o tom provedení, ale je asi i o tom, že si lidsky rozumíme. A jak vlastně se vás dotklo, ne třeba jenom čistě vás, ale celé vaší, celé, celých čtyř tenorů, jak se dotkla zpráva paní Peckové, která byla jako tak trošku mimo? Že jsme kýč. No, nebo že suprafon vydává kýče. No, víte, mě to trošku překvapilo a já jsem to nepochopil. Já jsem totiž s Dášou kdysi začínal v hudebním divadle v Karlíně v muzikálu Pohádka mého života. A tam jsme oba dva na vlastní kůži tehdy poznali, co to je nepřejícnost okolí, protože oba dva jsme byli takový, takový byl takový zlobivý, mm. prý talentovaní. A ona pak z Karlína odešla do e, Lipska, do mm. státní opery, a já jsem odešel do oblasti pop music. Mm. A vím, je, že jsme se o tom několikrát bavili, že vlastně e, si myslím, že bychom si měli, víte, pamatovat, mm. když vám někdy někdo v mládí e, vlastně nepřeje, mm tak proč bych to potom dělal někomu jinému v době, kdy už se mi daří. Já totiž zastávám takovej, ale to je můj názor životní. Přej a bude ti přáno. Tak já bych tohle asi dáše poradil, aby to zkusila taky. No a nenapadlo vás třeba tím, že jste se znali z, minu, z dřívějška, uh, si spolu o tom nějak jako vyloženě promluvit z očí do očí? Přiznám se vám, že až se zdášou potkám, stane se to, tak si o tom určitě promluvíme, ale nemyslím si, že ve zlém. No, Protože já si jako zpěvačky velice vážím. A co kluci, dotklo se jich toho dně ostatní ze čtyř tenorů? Zbylé tři tenory. Já myslím, že ani ne. Já myslím, že kluci ty umělky mě berou jako takové náladové ženy. Takže, takže vlastně spíš nás to jako mrzelo, ale nedotklo.